Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny zpět na mém kanálu u dalšího videa z Microsoft Flight Simulatoru 2020. Letu zdar a vítám vás u dalšího pokračování letecké školy s Moldou, kde se tak nějak částečně úspěšně snažíme zatím projít na strahami letecké školy. Máme za sebou první 4 instruktáže a výcviky a až na drobné překážky. To snad ani nebyla překážka, jenom jsme si tam šli nazbírat trochu houby před odletem z letiště. To přece bylo součástí plánu. To nebyla žádná překážka nebo problém. No, trošku nám to skřípalo. Samozřejmě, ale od toho ta letecká škola je, abychom se učili, abych se trošku zlepšil, abych se naučil některé věci. No a děkuji i za vaši pomoc a za vaše komentáře, za vaši podporu i ve formě lajků a tak dále. Nicméně, tu leteckou školu teď natáčím jakoby najednou. Před chvílí jsem dokončil natáčení toho prvního dílu, takže v době, kdy vysledujete ten druhý díl, já jsem ještě neměl možnost, nebo respektive teď, když natáčím ten druhý díl, ještě jsem neměl možnost číst vaše komentáře v prvního dílu, protože před chvílí jsem ho teprve dotočil, takže nebojte, určitě jako vždy čtu všechny komentáře a na všechny se dostanu, všechny se pokusím střebat, všechny vaše rady, tipy, triky a určitě to potom v budoucnu použít. Nicméně teď ještě si budu muset poradit sám a s pomocí naší instruktorky Jessie Molina. Snad jí nekomolím to jméno, myslím, že to byla Jeff nebo Jess. Takže tak. A ti, co mě znáte, tak víte, že je šílená shoda okolností, to je její příjmení, které je velice, velice podobné tomu mému. No, ale to bychom měli dost už keců na úvod, dámy a pánové, a vzhůru zpět do letecké školy. Tady to máme. Máme za sebou první čtveřici těch instruktáží, teď nás čeká zbývající čtveřice a tady už to bude asi poměrně náročnější. Provoz. Manévrujte bezpečně na, jakoby, jak to říct česky, busy, zaneprázněných letištích, prostě letiště, kde se toho děje hodně, takže tam budeme mít nějaká ostatní letadla, nějaký letový provoz a nějaké lidičky, kteří se tam budou míhat, uvidíme. A uvidíme, zdali to zvládneme, anebo to bude možná provoz vzdušný, ale to si nemyslím. Tak uvidíme, co nás čeká a nemine. Ve vzduchu bezpečnost je klíčem. Tahle instruktáž pokryje proces dodržování běžného provozu od tedy vstoupání až po přípravu na přistání. OK, takže zapojte se do provozu. Bezpečně navigujte každou část, udržujte vizuální kontakt s letištěm. Musíte vědět, kde očekávat nějaký provoz, nějaká další letadla a jak se tomu vyhnout. Zatraceně, tak tady neuspěju. To už jenom teď mi to zní až moc náročně. Zatím, co jsem no tak rychle zkoušel a testoval něco, tak jsem se jenom někde proletěl, ale provozu jsem se neúčastnil, takže tady budu potřebovat pomoc od Jessie. Tak opět nás vítá letiště Zedona, opět je připravena naše Cessna a vypadá to, že bychom v rámci tohoto tréninku měli dokončit takové, řekněme, očko, plnou otočku, zletnutí, obrat doleva, potom let kolem letiště a následnou otočku a zpět přistání, ale uvidíme, co všechno to bude zahrnovat. Takže pojďme, řekněme, že jsme připraveni, když se na co necítím. Opět naše vtipná instruktorka. No, až tady skončíme, budeš vědět, jak si poradit, no, uvidíme. Pojďme tedy odparkovat, odjistit tu parkovací brzdu, to bychom měli. Vzletni, dobře, tak vzletnout, jsme připraveni. Pojďme na to. Jsme na středu, tentokrát nepůjdeme nikde sbírat houby. Zadní kormidlo nebude tady, doufám, potřeba, protože se držíme dobře toho středového pruhu.
Sledujeme rychlost v uzlech vlevo. A kolem 50-60 bychom měli zlétnout. Zvedáme čumák a jdeme nahoru. A jsme ve vzduchu. To je vždycky parádní pocit. A teďka bych měl... To co ti lehce řekne, že se mám udržovat ve směru s tou runwayí. Dostaň se na 5400 stop a udržuj rychlost 67 uzlů, kterou už jsem překročil. V pohodě. Teď ji udržuju tím dostatečným stoupáním. No a co se týče výšky, blížím se pomalu. 5200, ještě stoupáme, rychlost udržuju konstantní, neměl bych se moc šumět dozadu, relativně letím i v souladu s tou runwayí. Wow! Klídek letadlo. Myslím, že jsem to trošku... Once we reach altitude, you're gonna start turning left 90 degrees toward a 122 degree heading. OK, 90 úhlů doleva. Get ready to enter the crosswind section. Ještě stále? 5700 feet. Nevím. Myslím, že už jsem zatočil předčasně. Ještě stále mám zatočit doleva. Řekněme, že to dělám správně. Já myslím, že jsem zatočil předčasně, že už teď, no, přímo uříme očka. Teďka nám vítr fouká dozad. Máme snížit rychlost. Pojďme snížit rychlost. Říkám, pojďme snížit rychlost. Nefunguje mi to. Wow! Bohužel mi nefunguje opět kontrola výkonu. Už to funguje. Budu to muset dělat všechno myší, protože to na tom ovladači funguje velice špatně. Teď jsem podle mě snížil tu rychlost výrazněji. Prolétáme kolem, což zatím zvládáme. Až budeme někdo křídlem na konci, měl bych opět začít zatáčet. Což je zhruba teď někdy, si myslím. Rychlost máme stále asi možná příliš vysokou. Už bych měl? Dobře, já si myslím, že ještě ne, to je brzo, ne, ty vole. Pojďme na otočku. Jako možná, že přímo tam, když bych proletěl tam tou cedulí, že bych se měl teprve otáčet. Pojďme snížit tu rychlost. Runway? Ty vole, já nevidím runway. Tam je někde runway. Pojďme to stočit doleva. Poslední zatáčka a molda. To nezvládá. Dobře. Ano, budu se snažit, holka. Neboj. Jsem ready. Ještě pojďme trošku ubrat výkonu. Teď to s náma flákne příliš. Srovnat to nahoru. Nesmíme dopadnout moc prudce. Srovnat to nahoru, klidně nad tou runway lehce se znášet. A pomaličku. Pojolka, dosedni. A brzdí. Brzdí, ty vole, já jsem to přeletěl. Ne, to neubrzdím. Neobrzdím. Jak je to dlouhé? Já myslím, že dlouhé. Brzdí! Pojď. Dobrý. Přežili jsme. Myslím, že jsem... To říkáš brzo. To mi taky říkáš brzo. Nezastavuj se na runway. Nikdo se nepřistává. Dobře, tak já trošku přidám. Pojďme přidat trošku. Šup. Pojďme se posunout přes ty taxičáry. Tady je jedna nějaká žlutá, která by nás měla dostat někam dopryč.
Pojďme se trošku přesunout kameru, ať vidíme lépe tady na té runway. Brzdí! Počkat, vlastně já jsem zapomněl na to kormidlo. Takhle se zatačí lépe. Nejenom, že jsi neumřel, ale učíš se opravdu skutečně lítat. No já nevím. Já nevím, co na to říkáte vy, ale já si myslím, že to bylo zase takové ošemetné. Totiž mě dělalo problém zároveň se soustředit na to ovládání toho letadla, zároveň poslouchat, co ona mi vysvětluje, a zároveň ještě já nějakým způsobem komentovat. Takže na můj mozeček toho bylo najednou trošku moc, ale je to o zvyku, je to o zvyku. Co jsme měli splnit, jsme více méně splnili. Takže dobrý. Já myslím, že za 2 minus. It's time, your first solo flight. I'll be watching from the ground in radio contact if you need me. But something tells me you won't. Nebyl bych si tím tak jistý. Děláš si ze mě srandu? Tohle je můj první solo let. Máme opět aplikovat stejnou věc jako v té minulé instruktáži, čili ten levoruký vzor toho letu. Takže udělat okružní jízdu směrem doleva, udržovat dobře stoupání ve správnou chvíli otočku, udržovat si tu výšku, hlídat rychlost a bezpečně se vrátit tak, abychom mohli udělat otočku zpět na letiště. Čili jsme bez instrukcí, bez nějakých asi indikátorů, bude to všechno na mě a to zavání průserem. To zavání průserem. Tak, dámy a pánové, brzda odbrzděna a jdeme na plný výkon. Šup. Pojďme na to. Přiblížíme trošku kameru. Udržujme pěkně na středu to letadlo. Zatím nepotřebujeme nějak razantně měnit směr. Držíme to. Lídejme si i rychlost. Ještě stále pomalu. Už bychom mohli a šup. Letíme vzhůru a stoupáme, teďka bych se potřeboval kamerou vrátit dozadu, nestihnu to překliknout, ano, povede se mi to. OK, stoupáme, měli bychom se dostat tady na nějakých těch 5400 a hlídat si ten zadek. Já bych se teď potřeboval podívat dozadu a to se mi nepodaří tam přepnout, protože teď mi to nefunguje, mělo by to být tlačítkem dozadu, což teďka najednou dělá něco jiného. Což je pruser, protože se teďka nemůžu srovnat. A letím do křiva. Letím ze křiva. Určitě runway, samozřejmě by to někde na těch zatracených panelech mělo jít asi také vidět. Teď klesám místo, abych stoupal, ty vole. Letíme vzhůru. 5400 potřebujeme. Jedem příliš rychle, takže pojďme ještě s nosem nahoru. Pojďme se na chviličku podívat i zvenku, jak to vypadá. Šup, stoupej. Tak, stoupáme. Vzhůru ke hvězdám, neúplně stabilně, připravit se na levou točnu. Točíme. Teď jsme kolik? 30 stupňů, 40 stupňů? Hlídejme si někde, no nehlídejme, těžko se sleduje, kde je ta runway a podle toho se máme orientovat, když ji nevidíme. Už ji vidím. Teď už bych to měl stočit znova. Si myslím. Myslím, že jsme v dostatečné vzdálenosti, tak abych to už mohl srovnat. A budeme se pomalu narovnávat. A teďka budeme zase po větru poletíme, vítr v zádech. No, mám pocit, že jsem příliš blízko, ale uvidíme. Ještě bych to měl srovnat. Teď bychom měli letět přibližně správně. Je tu nějaký klid, bez toho aniž by do mě kecala. Paní nebo slečna Molina, no, Molinová, jak chcete. Rychlost máme brutálně vysokou, jdu moc dolů, pojďme ještě trošku nahoru. Ať nejsme moc nízko. Osmdesát uzlů. Moc.
Já si myslím, že jsem nízko, kolik jsem? 6000 stop? Tak to nejsem moc nízko, to je myslím akorát, ne? To jsem možná už moc vysoko. Letíme, letíme. Hlídám si to, minule jsme byli níže se mi zdá, minule jsme byli níže. Blížíme se ke konci té runway, čili se blížíme k místu, kde bychom měli začít zatáčet. Myslím, doufám, uvidíme. Dá se mimochodem zapnout mapa, když z té letecké škole nejsme? Nešlo to? Něco tam bliklo, když jsem zmáčkl tlačítko, kterým se zapíná kamera, nevím, co jsme udělal, nevím, co jsem tím udělal. A že by už nastal čas na otočku? Pojďme na to. Pojďme na to. Wow, mimochodem tady nějaké to městečko pod námi, paráda. Tam auta jdou vidět, normálně tam jezdí na cestě auta, to si děláte srandu ze mě. Tak to jsem nevěděl. Viděl jsem, že tu jsou někde i zvířata. Ale že tu budou i auta. To není dobrý, to není dobrý si myslím. To není dobrý, to byla 45 stupňová. Pojďme to stočit. Ta kamera dělá teďka trošku problém. Pojďme ubrat rychlost. Jemně. A pojďme už to stočit více. Přistaň na runway 21. Všichni mi běžte cesty! Molda letí! Pojďme ubrat ještě. Pojďme klesat, já jsem moc vysoko. Ta runway je dlouhá naštěstí a není tu... ty vole, teďka zase klesám moc. Pojďme jenom tak jako plachtit. To nedám. Klapky. Pomoc. Tentokrát jsem... Musím dolů. Tak tentokrát to nebylo úplně ideální, já to neubrzdím. Brzdí. Nebrzdí to, letím nahoru. Je to tady. Dámy a pánové, jednou to přijít muselo. Molda selhal. Já jsem z toho měl špatný pocit. A ten pocit mě neklamal. No, chtěl by to lepší brzdu. Nějakou ručku pořádnou. No. Nepřipadalo mi to, že bych moc brzdil, ale nebyl jsem moc rychlý a nebyl jsem připravený na to přistání. Co se dá dělat? Tak dámy a pánové, blížíme se k letišti. Čeká nás druhá točka, mám trošku menší výkon, už předpřipravený teďka v té závěrečné fázi těch otáček a měl bych ale ještě ubírat pomaličku a měl bych snižovat tu výšku, abych ale neubral příliš, abychom také neskončili tam někde v kopcích. Samozřejmě tím, jak budeme snižovat tu výšku, tak zase bude trošičku ta rychlost stoupat, což se tak jako vybalancuje, trošku jsem to přehnal tu točku, takže se budeme muset srovnat. Ale už ta nájezdová, řekněme, náletová rychlost není tak vysoká, jak v tom minulém případě, kdy jsem to nezvládl. Pojďme už ale to dávat dolů. A pojďme skrouhnout ten výkon, co to půjde. Pojďme dolů, teďka mi to trošku škube, ale blížíme se hnedka na startu té runway, celkem vycentrovaní. Samozřejmě nechci to hnedka poslat dolů, to není dobré, takový prudký náraz, ale zase nechci, aby se stalo to, co minule. Takže pojďme to držet nad zemí, nad zemí a pojďme to pustit, předek i zadek. Jak jsem neměl tady přistát? Co se ti nelíbí? Cože? Tak já tady 20 minut... To si děláte prdel. Tam vpravo nahoře jsem si teďka všiml, že v těch cílech tam bylo zatoč doleva. Že jsem podle nich nezatočil doleva. Nevím, jak jsem se tady tím pádem dostal na to letiště, když jsem nezatočil doleva, ale budiš. Tak to si ze mě děláte srandu už, ale... No, tak dobře, tak do třetice všeho špatného.
Tak tentokrát jsem zvládl ty předchozí kroky, které nám to zeleně odfajfkovalo. Nevyšlo mi to ideálně, co se týče směru, ale netušil jsem, co teda po mně přesně chtějí, jak to mám přesně udělat, aby se to teda splnilo, ale opět mám stejný problém jako předtím, že jsem tady zase naletěl moc rychle a moc pozdě z té výšky, ale tentokrát to prostě snad zvládneme. Pojďme dolů, pojďme dolů, pojďme dolů, udržujeme to nahoře, udržujeme to nahoře, udržujeme to nahoře. Pojďme dolů, pojďme dolů, pojďme dolů, pojďme dolů a brzdíme, funguj brzdo, nebrzdí to, vůbec to nebrzdí. Vůbec to nechce brzdit. Musím rychle někde myší najít tu brzdu, protože to nebrzdí. Ty vládám parkovací brzdu snad, ale jo, ono to brzdí, ale brzdí to jemně, samozřejmě to. Samozřejmě to nepojede úplně rychle, ale měli bychom někde odfrknout po té žluté čáře. Ještě to zabrzdíme trošku. No a tentokrát to vyšlo lépe. Ty vole, na třetí pokus. Na třetí. Cože? Uf, už jsem myslel, že to házím z okna ten počítač. Nejprve splněno, splnil jsem co tam bylo a potom najednou mi to tam zase nahlásilo, že ne, že jsem to neudělal. Ale naštěstí už se to nějak uložilo, takže máme to za sebou. Orosil jsem se jako prase, usledování asi taky. Protože tohle bylo o nervy, ale nakonec do třetíce všeho dobrého se to podařilo zvládnout. Uf. Nebo do čtveřice? Já už ani nevím upřímně. Tak co nás čeká a nemine tady? Navigace. Nekonečné možnosti, otevřené nebe. No, ale musíme být připraveni, jak říká naše instruktorka. Příprava navigace a procedury. Ty základy toho, jak se dostat z bodu A do bodu B, no. Krok číslo jedna. Samozřejmě zlétnout, dobře. Takže odparkujme. Pojďme na to, pojďme vzhůru. Já bych teda doufal, že si takové věci připravíme tedy právě v klidu ještě dole, než ve vzduchu. To jsem už teď si jistý, že to nezvládnu všechno najednou. Ale uvidíme, co po nás bude chtít. Pojďme vzletnout nejprve, to už snad umíme, to není tak zásadní problém. A šup, jdeme nahoru. Jdeme nahoru, předpokládám, že bude chtít zase udržovat nějakou tu výšku kolem těch 5400 stop. Já jsem nevzletl. Zdá se, že ne. Stále to po mně chce, abych vzletl. Myslím, že už jsem to splnil. OK, OK. 5800 chce. Kolem dokola chce. OK. Tak nevím přesně kam. Nemůžu letět prostě rovně a dostat se na 5800 stop? Těžko říct. Vidíme tady vlevo nějaký navlok. Moon's Park, Flagstaff. To je náš cíl asi. Nějaké dva naše navigační body. Přes, jakoby, kde se budeme muset řídit a směrovat. Tak uvidíme. 5400. Jako jestli chce, ať to teda stáčím kolem, around the airport, kolem letiště se máme pohybovat, tak pojďme zatočit doleva, uvidíme. 5600. 5600. Sluníčko nám tady svítí do kokpitu, je to dobrý. A jdeme nahoru stále výše, stále stoupáme. Rychlost mi ale klesá, neměl bych to přehánět s tím stoupáním. Nárazovým. Jsme byli po 60 uzlů. 5700, už budeme brzy. U těch 5800 máme to tady. Tak, a teď kam? Pojďme připravit letadlo na první část mého výletu. Dobře. Měl bych ale to srovnat. Tak. Ok, na kompasy se moc nesoustředit teda. Údajně jsou nachylné k chybám. Cože? Mám
nastavit letadlo nad runway? Jako z jakého směru nebo kudy? No, nejsem si úplně jistý. Možná takhle křižně. Uvidíme. To by mohli trošku specifikovat, ale budiš, letím kde chce ženská. Neupřesnila to, takže letím, kde si myslím, že to uznám za vhodné. Takže pojďme směrem tedy k letišti. Pojďme se podívat zvenku. A je, ta navigace, to bude problém, to bude problém. Zeměpis. To už je hromada let. bože můj. Jsme nad letištěm. OK, máme začít stopky, aby jsme se nějak sjednotili. Dobře. Pojďme zapnout stopky. Šup. Muns Park, golfový klub. 41 stupňů. Track the time flow from your last known position, you'll always have at least a range for your current position. Sledujme, který, co je ten navlok? To je ten vlevo dole, ale to mi tam toho moc neříká, ten navlok, ne? We all know speed can increase or decrease depending on the wind. That's why at your next waypoint you'll want to compare your estimated time and route with the actual time flown. Validate your estimate and your progress. Okay. Mám zkontrolovat předpoklad doby, kdy tam doletíme, s tím, co máme momentálně uletěno. 4 ETA, to je ono. 4 minuty 57 sekund. Za 4 minuty 57 sekund bychom tam podle odhadu měli být. A my máme za sebou minutu. Jako, jak to mám ale odhadnout, jestli jako tu vzdálenost zvládnu uletět za ty 3 minuty další, nebo ne? Vypadá to, že ano. Plus, minus. Každopádně letíme na golf, fajn, doufám, že tam můžeme přistat a dát si pár jamek, že jsem nikdy golf ve skutečnosti nehrál, tak to můžeme v Muns Parku vyzkoušet. Pojďme na to, že se vzdalujeme z těch narudlých, zarudlých hor do nějakého kaňonu a ten park bude pravděpodobně zatím. Rychlost. Letíme, myslím, solidní rychlostí. Myslím, že tady nepotřebujeme nic vyloženě řešit, že letíme správným směrem. 41 stupňů. Což odpovídá nějak tomu kompasu CCA, jestli vidím dobře? Ne, to je blbost. Kde? Podle čeho? Pojďme se podívat, pojďme si to zoomnout. Pojďme se podívat, to je výškoměr, to nic, tohle netuším, něco, tohle není určitě ono, tohle je rychlost. Tohle byl přece nějaký ten, no nevím. Dámy a pánové, já se mám něčím řídit, ale nevím, čím se mám řídit. A myslím, že jsem se trošku vzdálil z kurzu, v pohodě. Teď si už tě bušíte hlavami do svých klávesnic před sebou a říkáte si, proboha, co to prase dělá? No jo, když je tady těch budíků tolik, ženská mi to vysvětlila v rychlosti v jedné větě, který je který, a já jsem stihl na všechny zapomenout, nebo ne na všechny, na většinu. Teďka tady čumím 3 minuty, no to nestihneme určitě, vzhledem k tomu, že se nepřibližujeme takovou rychlostí. Mám klesat, abych zvýšil svou rychlost a trošku se přiblížil rychleji? Nebo mám udržovat nějakou tu... Ty vole, my jsme hodně vysoko, už jsem přes 7000. Tak já myslím, že můžeme dolů. Protože teď jsme tak jakoby v polovině cesty plus minus. To určitě nestihnu do těch 4,57, no tak uvidíme. Tak se blížíme, letíme tady nad nějakými lesy a kaňony. A tam už z dálky můžete vidět nějaké městečko. Když se podíváte, tak tam už vidíme nějaké budovy a možná se blížíme k tomu golfovému klubu.
Tady mám dron kameru, což není úplně ideální v tuhle chvíli, protože bych se měl vrátit zpět do letadla, protože jinak asi to skončí špatně. Teď se nemůžu přepnout tam, kam potřebuju. Shit! To ovládání těch kamer je někdy šílené. Nedá se jednoduše přepnout na tu, kterou chcete. Teď jsem se orosil pořádně. Člověk se rád pokochá tou krajinou, ale potom ztroskotá a sešrotuje se někde. Jak vidíte, už jsme přesáhli. Máme 5 minut 15 sekund. Měli jsme tam být o půl minuty zhruba rychleji, ale už jsme téměř nad. Takže myslím, že dobrý. Nějaké městečko, tady už vidíme nějaké zelené pole. To vypadá skutečně na nějaké jamky, na nějaké greeny, na golfový klub Munt's Park. Paráda. Takže tady si nedáme golfík. I když se můžete podívat, že tady jsou jamky a vše potřebné. A tady prolétáme nad tím městečkem a čeká nás tady letiště Flagstaff Pulliam Airport. Letím prokládně nízko. Kývám tou kamerou, že z toho někteří možná dostanou nějaký epileptický záchvat. Ale je to nádhera. Začíná se stmívat pomaličku, ta viditelnost se bude zhoršovat. A doufám, že neskončím v tom hlubokém lese někde pod námi. Tam nějaké příšery na mě čekají. Brousí si zuby, drápy, anebo jednoduše nějaký grizzly, nebo vlk a podobně. Což by se asi dalo očekávat více. No a 6.49, což předpokládám není celkový čas, ale od Munt's Parku 6.49 do Flagstaffu. Tak uvidíme, rychlost solidní. Jsem vevnitř, kolem 100 uzlů se držíme, no. Máme vůbec dostatek paliva? A všeho potřebného? Jdeme se podívat na palivo, kde tě máme? Ale jo, paliva máme dost, tady je tlak oleje, je v zeleném, tlak oleje je dobrý. A letím mimo, ale to není problém, to není problém. Takové nějaké drobné odchylky od kurzu, to samozřejmě není vůbec žádný problém. A neměl bych tady asi na nic klikat. Tady je směs paliva, tady jsou klapky. Cabin air. To radši nebudu zkoušet. Předpokládám, že to není klimatizace, aby mi to mě to nekatapultovalo. Mikrofon, co když na to kliknu? OK, dobře, letadlo neexplodovalo. Tady mi svítí něco zeleně, nějaká navigace, nevím, jestli to tam bylo celou dobu, jenom jsem si toho nikdy nevšiml. A opět letím jako prasák, ale blížíme se, dámy a pánové, držte palce a držte si klobouky. Budu se snažit to zvládnout na první pokus, ne jako tu předchozí lekci. Co to je tady za vypráhlá pustina uprostřed toho lesa? Tady pod námi k tomu vede nějaká cesta taková. Cesta tam vede kolem, ale není tam vyloženě nic. Možná se tam bude něco stavět. Jinak tady lesy. Jakmile jsme se dostali z těch mraků, tak je tady trošku více toho sluníčka a trochu lepší viditelnost. Ale nad těmi hvozdy nic extra zajímavého tady momentálně nevidíme, takže uvidíme se za chvíli. Pojďme se nasměrovat opět, kam potřebujeme. A jedem. Něco mi říká, že na první pokus to nevyjde, protože jsem si až teď všiml, že jsem měl resetovat ty stopky, myslím, když jsme se dostali k Munt's Parku a já jsem je resetoval až teď. Zmizlo to tedy z těch úkolů, ale něco mi říká, že tím pádem asi nesplním, co jsem měl. Tak uvidíme. No něco se tady blíží, nevím, jestli to je to letiště už. Nevypadá to jako to letiště, to vypadá jako nějaká mini vesnička. Ale možná to bude spíš to letiště. Protože podle toho ukazatele tam přece nic není, ty vole, tam jsou lesy, tam už nemůže být to letiště. To musí být to, co je pod náma, ne? A pozor, tam vidím nějaké navigační světlo, že by to bylo ono. Ano, tam něco svítí, tam něco bliká. Že by bylo uprostřed hvozdu letiště. Tak uvidíme.
Aha, ono to možná neukazuje k tomu letišti, ten navigační bod, ale ukazuje jakoby k nějakému tomu dalšímu záchytnému bodu. A zase musíme dostat do toho, co jsme se učili v těch minulých lekcích, do toho provozního vzoru. Máme povolení k přistání na runway 21, ale ty vole netuším, kterým směrem je. Zatáčka po větru. Vidím už někde plus minus to letiště, ale ta runway je... Ty vole, tady přece nemůžu to stočit. Tak brzo. Ta runway je souběžně s náma, jestli se dívám dobře. Když to přiblížím... Jo, ta runway je souběžně s náma, takže to musím protáhnout. Protáhnout a stočit to mnohem dále, podle mě, než mi to ukazuje hra. Ty vole, snad se nerozsekám někde. A mám přistávat vůbec z tohoto směru? Já myslím, že jo. Snad mě pochopí na letišti. Museli vědět, že letí Molda, že se budou dít čilenosti, takže uvidíme. Každopádně možná tady budu na čas, i když pominu fakt, že jsem ty stopky resetoval asi o 3 nebo o 4 minuty později. Tak uvidíme. Tohle je ta tohle ještě runway, nebo to už je nějaký ty vole, já nevím. Odpočívadlo. Ale na tom letišti jsem nikdy nebyl, ale vypadá to, že tam je asfalt, no je ta viditelnost teďka bídná. Tak už bych se měl stáčet, nemůžu se stáčet, sice už jsem to někde podle nich zmeškal hodně, hodně dávno. Ale ta runway je teprve tady, tak si ty vole nemůžu otáčet tam, musím si počkat přeci, abych se stihl srovnat, stihl otočit vůbec. To si nejsem jistý, jestli po mně chcou úplně tu správnou věc, ale pojďme na to. Pojďme se teda začít točit, možná, že to skutečně není runway, že to je prostě takové dlouhé strašně, že nepotřebuju se srovnat úplně s tím koncem. Ale uvidíme. Srovnat. Bliká nám to, usnadní nám to trošku tu navigaci, teď už to ale vidíme dobře. Pojďme ubrat na výkonu. A prosím, ať se ta fajfka odfajfkuje. Já věřím, že jsem splnil, co jste po mně chtěli. Nesplnilo se to. Opravdu po mně nějak chtěli, abych asi to stočil dříve, nebo co? Ty vole, já tu hru nechápu prostě. Já jsem normální dement asi. Normálně v pohodě jsem to stočil. Připravil jsem si to přistání, jenomže nemůžu přistát, protože to po mně chce, abych zase vlezl do nějaké té nohy povětrné nebo závětrné nebo co, přitom jsem to myslím udělal. Takže přistát nemůžu, protože bych to musel celé dělat znovu a musím to obkroužit ještě jednou. Přidáme výkon. Bacha na to. No a musíme to zkusit udělat nějak znovu. Nevím, proč to po mně chce, abych se stočil tady, ty vole, v půlce letiště. To mám přistát tam někde v poli nebo v těch barácích. Nechápu to. Tak jsem jenom zmeškal ten jeden náletový bod. Oni prostě chtěli, abych přesně jakoby se zase dostal do toho očka, jakoby do toho oválu. A já jsem jakoby nalítával tak, abych to jako zvládl dobře, aby se mi dobře naletělo na tu runway. Ale není to přesně podle nějakých těch provozních pravidel. Protože já jsem jakoby nalítával více zprava, tady jsem si stočil, připravil jsem si to a oni chtěli, abych se tam narovnal u té runwaye, potom se stočil tady a potom udělal ostrou zatáčku. Takže tak. Takže ještě musíme počkat a potom uděláme, doufejme, úspěšný pokus o přistání. Tak, teď máme ideálně už povolit výkon motoru, stočit se k poslední otočce na runway. I když se mi zdá, že tu rychlost možná ztrácíme přece jenom příliš rychle. Prosím, zazelenej se, holka. V
Finální otočka. Runway 21 nás očekává. Musíme si kontrolovat tu rychlost, ještě to trošku srovnat. Poletíme ještě rovně, než to srovnáme doleva. Nemám ještě výkon úplně dole. Trošičku. Na kolika procentech jsme? Pojďme se podívat. 27%. To je akorát. To je dobrý. Jo, to bude dobrý, dámy a pánové, to bude dobrý, to zvládnem, to zvládnem. Ta runway je tady kratší než v Sedoně, to vypadá. Máme tu spoustu blikajících světel, takže bychom to neměli minout ani v noci. Pozor ale na ty vrcholky těch stromů, protože ty vypadají zlověstně. A pojďme už uškrtit ten motor úplně. Neškrtl jsem to snad do ty stromy. A jdeme na přistání, klesám teď jako pytel brambor. Zajímavé odlesky na té runway. Pozor, pojďme ten nos ještě zvednout. To by mělo být dobrý, udržujeme tu výšku zároveň. Já myslím, že dobrý, brzdíme. Přistáli jsme úspěšně. A náš první trip, myslím, dopadl dobře. I s malou odbočkou. Mám zastavit? Jo. Jo, díky holka. Ještě mám někam zaparkovat, ne? Je to dobrý, je to naše, dámy a pánové. Blížíme se pomaličku k zisku pilotní licence. No a dámy a pánové, blížíme se, čeká nás poslední, 8. pilotní zkouška, kterou doufejme úspěšně dotáhneme do konce a získáme tak pilotní licenci. I když to občas skřípalo a nebylo to jednoduché, vůbec ne, tak věřím, že to snad nějakým způsobem zvládnu dotáhnout do úspěšného konce, ale to se dozvíme až příště, protože se to trošičku protáhlo více než jsem čekal. Ta druhá polovina těch pilotních zkoušek, tam už to přece jenom bylo trošku horší, šlo do tuhého, takže tu úplně závěrečnou první solo let, kompletně solo let s navigací, úplně bez instrukcí, bez mé instruktorky, bez pomoci. Věřím, že to bude průšvih, že se máte na co těšit, ale musíte si chviličku počkat. Já vám děkuji za pozornost, tak jako vždy moc si vážím vaší podpory a jsem rád, že se vám má videa z Microsoft Flight Simulatoru 2020 líbí, já si to zatím užívám, no ale když si vybavím nebo uvědomím, co vše nás ještě čeká, tak teprve ty parádní věci ještě přijdou. Ta pilotní škola je důležitá letecká škola, je to takový první krůček, ale potom nás čeká cestování po celém světě, objevování všech možných krás, zajímavostí, tajemností, parádních věcí po celém světě, ať už v našich luzích a hájích, nebo někde ve světě, kdekoliv. A wow, už jste mi psali do komentů různé návrhy na nějaké výzvy, kam se podívat, co vyzkoušet, přistát na řece Hudson s Airbusem, projet se nad nějakými stadiony, nad nějakými F1 tratěmi, Černobyl, pyramidy, Praha, Ostrava, různé česká, slovenská města a tak dále. No, těším se. Teď už se ale loučím, mějte se krásně, hotelek, pokud se vám video líbilo, no a zase příště, naviděnou, naslyšenou.